Dobrý den, dámy a pánové, vítejte u další lekce intenzivního kurzu češtiny. Zdraví vás Jana z ilearnczech.com a dnes se spolu podíváme na imperativ. To je slovo z latiny a česky se tomu říká rozkazovací způsob. To znamená, že je to vlastně nějaký rozkaz, nebo synonymum plus minus je příkaz. A když je to negativní, tak je to zákaz. To znamená, že říkáte druhému člověku nebo druhým lidem, co musí dělat nebo co nesmí dělat. V češtině existuje imperativ pro 3 osoby. To znamená pro osoby ty, vy, ale taky existuje imperativ pro my. To znamená, když to říkáte jednomu člověku neformálně, jednomu člověku formálně nebo skupině lidí a my, to znamená, že vy jste část té skupiny, o které mluvíte. Uvidíte příklad. Tak a teď, jaká jsou pravidla, jak můžete ze slovesa udělat imperativ. Tak první je skupina sloves, která pro ty nemá koncovku nebo má nulovou koncovku. Pro vy je te a pro my je me. Tak, o čem mluvím? Například jsou to slovesa, která mají na konci ovat. Vlastně všechna slovesa, která v infinitivu mají na konci ovat, patří do téhle skupiny. Například slovo pozdravovat. Tak, teď musíte udělat formu v přítomném čase oni. Nebo jestli to je perfektivní sloveso, tak to je budoucí čas. A to je pozdravujou nebo pozdravují. To je celkem jedno. Tak, další krok. Takže tohle to je za prvé. Za druhé, uberete samohlásky na konci. Takže ubrat, samohlásky, vokály na konci. Obvykle to je buď ou, anebo někdy jenom i. Tak v tomto případě ubereme ou a zůstane nám pozdravuj. No a tohle už je imperativ pro ty. Pro vy přidáte ještě na konci te, to znamená vy pozdravujte.
na konci píšu vykřičník, protože když píšeme nějaký rozkaz nebo příkaz nebo zákaz, tak často se to píše s vykřičníkem, jakože je to důrazné, je to akcentované. No a pro my by místo te bylo me. To znamená pozdravujme. Samozřejmě ten imperativ pro my nedává vždycky smysl. Používá se jenom u určitých sloves. Tak, tady to máme. Takže tady je vlastně nic, nulová koncovka, tady je te a tady je me. Takže tento princip udělat formu oni, ubrat samohlásky a jestli to je vy, přidat te, jestli to je my, přidat me, to platí pro všechna slovesa. Ale jsou slovesa, u kterých jsou ještě další pravidla. Do této skupiny patří ještě například slovesa ze skupiny, která má na konci it, nebo et, nebo může být taky e s háčkem. A jeden příklad je například slovo vařit. Takže oni vaří, teď uberu to měkké i a zůstane mi ty vař, vy vařte a my vařme. To už by asi šlo. Jestli vaříte nějaké jídlo s dalšími lidmi, můžete říct vařme nebo uvařme. No a taky sem patří slovesa z takzvané čtvrté skupiny, jak jsme se to už dávno učili. To jsou slovesa, která jsou nepravidelná, například slovo pít. Takže oni pijou, nebo existuje taky forma pijí, ubereme ou a máme ty pij, vy pijte a my pijme. Tak. Nic te me, nic te me. Teď se podíváme na další skupinu. Tak, další skupina, tam je docela lehké to, že to je pro skupinu sloves, která mají v infinitivu at. To je první skupina sloves, kterou jsme se učili. Například dělat. No a u těchto sloves pro ty je na konci ej, pro vy je na konci ejte a pro my je na konci ejme. Tak, co to znamená? Vezmeme například to slovo dělat. Uděláme formu oni, takže oni dělají. Teď ubereme to poslední i, tu samohlásku, a zůstane nám dělaj. Ale to ještě není všechno. Teď místo toho a bude e. To znamená, že dostaneme pro ty
dělej, pro vy dělejte a pro my dělejme. Tak tohle je to, o čem mluvím. Ej, ejte, ejme v této skupině. Můžu napsat ještě jeden příklad. Například sloveso dát. Dát má sice a s čárkou, ale už asi víte, že také patří do této skupiny, že mění formy stejně jako slovo dělat. Takže oni dají, teď ubereme měkké i a změníme a na e a dostaneme imperativ. Pro ty, dej, pro vy, dejte a pro my, dejme. Takže to jsou slovesa, která mají na konci at. No a teď se podíváme na slovesa, která mají na konci měkké i. Ale pro vy bude na konci e s háčkem, e, a pro my e s háčkem, e. Tak v jakém případě, u kterých sloves se to stane? Tak, jsou to slovesa, která ve formě oni mají před koncovými samohláskami. To může být to ou, nebo to může být dlouhé i. Dvě souhlásky. To znamená dva konsonanty. A z nich poslední, nebo ta druhá souhláska je d, t, n, m, b, p, v nebo f. O čem to pro Boha mluvím, co? Tak pojďme se na to podívat. Do této skupiny opět patří slovesa, která mají na konci it v infinitivu, et, anebo e s háčkem t. Tak, například slovo jezdit. Když uděláme formu oni, bude to oni, co dělají, oni jezdí. Tak a teďka ty dvě souhlásky jsou tady. My ubereme tu poslední samohlásku a zůstane j, e, z, d. No a to poslední je d. Tohle je to pravidlo. To znamená, že nám teda zůstane jezd a my k tomu přidáme i. To je imperativ pro ty. Pro vy přidáme ete, jezděte a pro my eme, jezděme.
Tak další sloveso, které sem patří, to je skupina sloves opět, která jsou nepravidelná. Mezi ně patří například sloveso vzít. Takže oni vezmou, tady ubereme ou, zde jsou dvě souhlásky a poslední je m. Takže imperativ bude vezmi, vezměte a vezměme. No a ještě sem patří z těch nepravidelných sloves skupina sloves, která mají na konci nout, například vypnout. Nejsou to všechna slovesa, která mají na konci nout, ale ta, kde jsou dvě souhlásky. Takže oni vypnou, takže PN, dvě souhlásky, poslední z nich je N, tak přidáme na konci I, vypni, vypněte a vypněme. U těchto sloves je ten háček a ta měkkost důležitá, protože jestli řeknete vezmeme nebo vezmete, bez měkkosti, bez háčku to napíšete, tak to je prostě budoucí čas. Vypnete, vypneme. Ale když tam je ta měkkost, tak je to imperativ. Takže tady ten háček je opravdu důležitý. No, další skupina sloves je podobná a je tam jenom malý rozdíl. Pro ty je taky na konci plus i, pro vy je ete, ale bez háčku a pro my taky eme bez háčku. Těchto sloves je méně než těch sloves, která mají na konci háček. Ale jinak jsou to také slovesa z těch dvou skupin. Za prvé tedy skupina it, et nebo e s háčkem t. A mezi ně patří například sloveso myslet. Takže vidíme SL, dvě souhlásky. Oni myslí, ale na konci je L. Není tam DTNMBPVF. Proto tam nebude háček. Takže ubereme i a přidáme i. Vlastně musíte ubrat čárku, ubrat tu délku. Takže oni myslí, on myslí, dlouhé, ale imperativ mysli. A vy myslete bez háčku, bez měkkosti a mysleme. Ještě jeden příklad ze skupiny sloves nepravidelných. Například sloveso zavřít. Takže oni
zavřou. Zase dva konsonanty tady jsou v ř a není to d, t, n, m, b, p, v, f a proto nebude háček nad e. Takže zavři, přidáme krátké i, vy zavřete a my zavřeme. Zajímavé je, že u těchto sloves je stejný budoucí čas a imperativ. Zavřete, to může být budoucí čas, ale taky to může být imperativ. Úplně stejné slovo. Takže podle kontextu by bylo jasné, co myslíte. Není to tak v tomto případě, protože vy myslíte a my myslíme. Ale u těchto sloves to tak je. Tak a tohle jsou vlastně 4 skupiny, 4 možnosti, jak může vypadat imperativ. A teď si ještě řekneme trochu o slovesech, která nejsou pravidelná. Tak jaké nepravidelnosti můžou být v imperativu? Za prvé slovesa pohybu. Konkrétně teď budeme mluvit o 3 slovesech pohybu. A to je sloveso jít, sloveso jet a sloveso letět. Tak, oni jdou. To znamená, že tady ubereme ou a máme tady 2 souhlásky. To znamená, že podle toho pravidla, které jsme si právě řekli, by imperativ byl jdi, protože druhá souhláska je d, tak tam bude ta měkkost, háček, jděte a pro my se to nepoužívá. Tak ta první forma je jako beze mě, to znamená já nejdu, a taky to znamená ode mě pryč. Ta druhá varianta, kterou hned napíšu, ta znamená buď se mnou, to znamená, že já jdu taky, a nebo to znamená ke mně. Jako blíž. A tato varianta má na začátku po. Po je vlastně prefix, který se používá v budoucím čase sloves jet a letět. Ne u slovesa jít, ale v imperativu je to pro všechny stejné. Takže potom je pojď, ještě na konci je háček, pojďte a forma my je možná pojďme. Tak je to podobné pro tato slovesa, takže oni jedou, tady je jenom jedna souhláska, takže na konci nebudeme nic přidávat. Jeď. O této nepravidelnosti ještě budu mluvit v jednom dalším videu. Jeďte. A my zase nebude. Ty pojeď. Tady není takový rozdíl mezi formou se mnou a beze mě.
pojeďte, anebo my pojeďme. Takže tohle je varianta druhá, první, druhá. No a nakonec letět, to nebudete potřebovat asi tak často. Oni letí, zase je tady jenom jedna souhláska, takže leď, nepravidelnost, o které budu mluvit, leďte a my není. A jestli já taky letím, poleď, poleďte a poleďme. No a potom jsou ještě další nepravidelnosti. Za prvé pro skupinu it, et nebo e s háčkem. Tak někdy je v imperativu na konci a, nebo může být taky háček. Pro vy potom je plus t. A pro my me. Problém to je pro cizince, protože v této skupině se učíte, že pro oni je na konci dlouhé měkké i, jenže u některých sloves existuje pro oni taky varianta ejí. Tak která jsou to slovesa, o tom budu mluvit v jednom dalším videu, ale dala bych aspoň nějaký příklad. Například sloveso rozumět. Tak, existuje forma oni rozumí, ale z té neuděláme správný imperativ. Existuje taky forma oni rozumějí. No a my podle toho pravidla ubereme na konci i a hned máme ten imperativ. To znamená rozuměj, vy rozumějte a my rozumějme. No a nakonec nám zůstaly jiné nepravidelnosti. Například něco už jsme tady viděli. Když nám na konci zůstane d, tak se to změní na dě, jako oni jedou, ale imperativ je jeď. Když nám na konci zůstane t, změní se to na tě, jako letí, leď. A když nám na konci zůstane n, změní se to na ň. To jsme ještě neviděli. Další. Když je uprostřed dlouhé a, může se to změnit na krátké a. Když je uprostřed dlouhé i, v imperativu může být krátké i. A když je uprostřed ou, v imperativu může být jenom u. Tak to je jenom pár příkladů, jaké změny ještě můžou u imperativu být.
Protože imperativ je pro studenty často docela problém, udělám ještě další videa, ve kterých budete moct trénovat. Můžete si to vyzkoušet a taky tam uvidíte příklady z každé ze skupin, o kterých jsme mluvili, a hlavně těch nepravidelných sloves. Tak jestli se vám tohle video líbilo, prosím dejte like, sdílejte, přihlaste se k odběru novinek na mém kanálu a jestli můžete, podpořte mě přes Super Thanks a nebo se staňte mými patrony na Patreonu. Moc mi to pomůže. Děkuju. Krásný den, nashledanou.